Mám na něj tady. No. Ty pičo, vole, jsem team killed. Na Evinci. To si děláš prdel, ty vole. Nic, máš moc času už. Já se tady zhodím z toho zrázu, pojď. Ty šmejde. Vy se chováš ke svému squad leaderovi. Libacha, pri skalke je hneď. Hop in boys, hop in, hop in, hop in. Enemy close. Ty pičo. Co? Sniper. Dostal, ale... dostal. Oh shit! Run! Engine, my engine's dead! Fuuuuck! What happened, guys? What happened? Deploy G6. Right, enemies, so watch out, reach out, zero. Enemy, enemy! Nice. No, it's me, bro. One is nice. Ty vole, to jsme tady vykrájeli. It was very nice, beautiful. Oh shit. Musí jít pomalu, já budu oproti. Počkej, stoj. Máš stabilizaci. Ty pičo. Nice. Enemy heli down. Tady. Jo, jde. Jede k vám! Já jsem letel asi. Trafil, hoří. Hoří. To bylo nemak nám, které zdi oproti náš. K nám, to je náš, až, no. A je za tím. Jo, vidím. Bejmo, Charlie. Yes! Jo, 28. Posádka tanku asi. Vejš. Typu, jo, je mrtvý. To je možné, vole. Enemy helikoptera Nord spotuje nás. Priamo jde ku nám. Shit. Nord, ano. Tak. Cože? Jo, jedem. Zastavuj. Teď se letěla přede mnou.